přátelé školy. Vítám vás na tomto slavnostním setkání, které je uspořádáno k ukončení školního roku a v případě žáků 9. ročníku ukončení jejich školní docházky na zdejší základní škole. Thank you.
jednou jeleným pospou. Na určitěnku padlí v jednom výkvíšku veselým září v okružce Hoří. Hoří horní ječpická hospoda hrbatý rozeň. Hostinský hrubež díká hrůzou. Honí hasiče, hubuje, hořekuje, huláká. Haste honem, hýbaj, hov. Hasiči, hov. Hasiči. Thank you.